Ahoj, jmenuji se Blanka Jitendra Varma a žiji trvale v indické metropoli Mumbai. A dnes bych se chtěla věnovat tématu, které není až tak moc veselé. Celou Indii totiž již týden rezonuje nedávné brutální znásilnění mladé lékařky v univerzitní nemocnici v Kalkatě. Vzednula se zde obrovská vlna podpory nejen lékařům, ale i zdravotnickému personálu, který vyhlásil stávky proto, aby tak donutil nejen policii, ale i samotné vedení nemocnice k řádnému a nezávislému vyšetřování. Stal se totiž odporný čin na bezbranné ženě, která si potřebovala jen odpočinout po náročné službě. Navíc čin spáchaný na lékařce, tedy někým, jejíž životní náplní je léčit a zachraňovat lidské životy. Včera byl zde v Indii vyhlášen blackout profile a pokračuje i dnes. Mnoho žen, ale i mužů si na podporu oběti proměnilo svou profilovou fotografii na sociálních sítích v černobílou. Mnoho institucí, ale i škol a univerzit, jako například ve státu Maharashtra, kde já žiji, se připojilo a pokračují v protestech i tento týden. Mě samotnou tato obrovská vlna podpory a sympatií až tak moc nepřekvapila. Indické ženy jsou totiž v situacích, kdy jde o porušování lidských práv, velmi jednotné. A nemusí se vždy jednat o tak brutální čin, jako je vražda. Celá ta situace mě ale znovu vedla k zamyšlení nad tím, v čem jsou dvě kultury, které máme možnost srovnávat, rozdílné. Tedy ta kultura česká, kde mám své kořeny, a také ta indická, kde mnoho let žiji a pracuji. Tady v Indii znásilnění a sexuální obtěžování je stejně tak jako v západním světě patří mezi velmi časté kriminální činy. A jejich vymahatelnost, neboli vymahatelnost práva obětí, je složitá, protože většina obětí pochází z ekonomicky slabých komunit. To je tedy stejné jako v západních zemích. Co je zásadně rozdílné, jsou reakce společnosti, a to zejména té ženské. Například v Česku často zesměšňované hnutí MeToo je naopak před lety tady povzbudilo ženy bojovat za svá práva. Oni to totiž mají o hodně těžší než jejich západní kolegyně. A mě pořád překvapuje, jak my Češi nejen tolerujeme, ale my dokonce obhajujeme to jakési právo na sexuální obtěžování. Já si pamatuju velmi dobře na první reakce při zveřejnění kauzy dnes již bývalého politika, který je v současné době ve vězení. Někteří politici jeho činy zpočátku velmi bagatelizovali. A nejen to, mnozí, a to bohužel často i ženy, tvrdili, že jde o politický proces. Následná kauza populárního novináře České televize rovněž vyvolala namísto odsouzení obrovskou vlnu sympatií k jeho osobě. A na druhou stranu oběti byly naopak veřejně dehonestovány. Zase znovu zaznělo, že jde o politickou likvidaci úspěšného moderátora. To, že toho opozice využila, bylo logické, protože by to udělal každý. My až tak často voláme po padni komu padni, ale bohužel jen v případě, kdy má padnout nepřítel. My prostě stále nechceme přijmout fakt, že nevyžádané dotyky na intimních partiích už vůbec ne, jsou ve většině vyspělých zemí, včetně Indie, nepřípustné a často i trestné. Bohužel ne tak v Česku. Je nepochopitelné, že u nedávného zveřejnění zprávy Komise České televize nevyvolalo pohoršení její obsah, který navíc nikdo nezpochybnil, ale to, že byla vůbec zveřejněna. To svědčí o určité nevyzrálosti společnosti. Je zajímavé, že díky současným válečným konfliktům si lidé velmi dobře uvědomují, že svoboda a demokracie není automatická a ani není věčná. Musí se za ně stále bojovat, a to i v době míru. Ale úplně stejně je to s lidskými právy. Hlavně těmi ženskými a dětskými, protože ti jsou vždy zranitelnější. Na to bychom neměli zapomínat. Nikdy. Děkuji vám za váš čas a zase někdy na viděnou, třeba u nějakého veselějšího tématu.